Michaela Klevisová, dvojnásobná držitelka ceny Jiřího Marka za nejlepší detektivní knihu. Jedna z nejčtenějších autorek detektivek v Čechách. Novinářka na volné noze, ale také scénáristka a milovnice koček. Na kontě má již 9 knih a 2 série. Ta nejnovější kniha je opět detektivní, Sněžný měsíc. Ale nejen o ní si budeme dneska povídat. Já vás vítám a děkuji, že jste přijala naše pozvání. Já mám pocit, že v každém rozhovoru se vás na začátku ptají, co to pro vás znamená být spisovatelkou, zda jste spisovatelka a tak dále. Ale mě by více zajímalo, protože nemůžeme popírat, že spisovatelkou jste, i když nám můžete nastínit, co to znamená v českém kontextu, tak mě by zajímalo, jak jste vlastně hledala cestu k těm dvěma sériím, které jsou v něčem tolik rozlišné. Detektivní a jedna více o vztazích. Ono to tak zaplynulo samo. Protože já jsem původně chtěla psát hlavně ty detektivky, a to z důvodu toho, že jsem je četla. A chtěla jsem si vyzkoušet, jestli jsem schopná něco takového, co čtu, také napsat. Uh-huh. Jenže po 3 detektivkách najednou to na mě začalo být strašně temné. Uh-huh. Já jsem, všichni očekávali, že napíšu 4. detektivku, a já jsem v sobě cítila takovou jako nechuť vlastně zase, protože jsem říkala, zase někoho zabiju. Jo, a vlastně já jsem od přírody jaký spíš pozitivní člověk, takže mě to nějakým způsobem ubíjelo, a teď jsem tak seděla doma a říkám, já asi tu 4. detektivku prostě nenapíšu. Uh-huh. A současně jsem měla chuť ale něco psát. Uh-huh. Takže jsem se rozhodla pro téma, které pro mě bude oddychové od těch detektivek, a jsou to povídky o vztazích lidí, kteří milují zvířata. A já jsem do toho vlastně dala i svou lásku ke zvířatům. A vlastně i se tam odráží to, že já jsem jako malá chtěla studovat psychologii. Zajímaly mě vztahy hodně. Mm-hmm. To se nakonec nestalo, studovala jsem žurnalistiku, ale pořádně zajímají mezilidské vztahy, vcituju se hodně do lidí, a tohle se tak hezky prolnulo v těch povídkách. Mm-hmm. V dětství mi připadalo normální, že doma pořád ťukají psací stroje a rodiče vymýšlejí příběhy. Takže vy jste vyrostla mezi dvěma lidmi, kteří si stále říkali nějaké příběhy, maminka novinářka, váš tatínek byl spisovatel. Ale mohla byste zkusit srovnat to, jaké to bylo být spisovatelem v době, kdy vy jste byla malá a jim byl váš tatínek, a jaké to je být spisovatelkou teď, v této dnešní době? Je to asi jiné. Úplně nevím, protože samozřejmě já jsem to pozorovala z pozice dítěte tenkrát, ale to, co jsem byla schopná vnímat, bylo to, že můj tatínek opravdu se těmi knížkami dobře živil. On si třeba koupil chalupu za to, za své honoráře z knih. Moje mamka, jak žila pořád v tom, jak to bylo tenkrát, tak když já jsem vedla první knihu, tak mi říkala, no to teď si koupíš dům. A já už jsem tak jako říkala, že to asi tak úplně nebude. No a pak mi přišel honorář a já jsem šla a koupila jsem si roční tramvajenku. Takže v tomto se to určitě velmi liší. Tenkrát prostě ty knížky vycházely v obrovských nákladech a prodávaly se v obrovských nákladech. Dneska k tomu, abych já se vůbec dopracovala k tomu, že mě ty knížky uživí, tak to trvalo 10 let. Zároveň jste nastínila v jednom rozhovoru, že váš tatínek se pohyboval v takovém literárním kruhu, že se scházeli, povídali si o knížkách. Máte pocit, že něco takového vzniká na současné knižní scéně? Je to podle mě teďka více roztříštěné. Já třeba nejsem členkou svazu, nějakého svazu spisovatelů nebo jakékoliv organizace, kromě tedy jedné, a to jsou vlastně detektivkáři. Asociace autorů detektivní literatury. Nicméně, tam taky to nefunguje tak, že my bychom se nějak extra přátelili a scházeli. Tohle to dříve, myslím si, že to bylo mnohem víc. Jo? Že opravdu my jsme s tátou tu komunitu těch spisovatelů znali. Jezdili jsme na dovolené společně, u nás doma pořád byly návštěvy z těchto kruhů, a to už teďka není. Proč detektivka? V současné době můžeme mluvit o tom, že to je módní, je tady severské krimi, které ovládlo, tak mám pocit, úplně celý svět. Ale proč vy jste si vybrala zrovna tento žánr? Já jsem to právě četla, já jsem byla velká čtenářka detektivek, ale měla jsem docela jako úzký vkus. Mně se líbila britská detektivka, taková ta poklidná, kde vlastně ten zločin je jenom tak nastíněn a potom ten hlavní důraz je kladen na vztahy a na motiv hledání, vlastně proč to ten člověk udělal. A já jsem tak četla a pak jsem zjistila, že v knihovně už nevidím knihu, kterou bych ještě chtěla číst. A teď jsem prostě přemýšlela a říkala jsem si, tak já nám co číst, že bych to zkusila napsat. A vlastně to zešlo z toho, že jsem už dávno předtím koketovala s myšlenkou, že bych napsala knížku, ale i jsem zkoušela, mám rozepsaných několik doma v šuplíku, ale cítila jsem sama vnitřně, že to není ono.
A jakmile jsem si řekla, že zkusím tu detektivku, tak najednou to šlo, to prostě bylo, jak kdyby to na mě čekalo. Takže takhle to vzniklo. A když to takto říkáte, tak na začátku nebyla viděna série, byla to jenom jedna kniha, kterou se chtěla napsat, nebo už se otevřel ten... Spíš tam asi byla ta viděna té série, protože je fakt, že mojí velkou inspirací byla P.D. James a její Adam Dalglish. Takže já jsem v podstatě usilovala o to vytvořit něco českého, co bude na této i úrovni. Prostě to byla pro mě taková ta meta, jako já ji považuji za velmi inteligentní a takovou nobl dámu. A já jsem si říkala, já chci vytvořit českou detektivku, která bude mít úroveň, která, protože ono se tak obecně se to vnímá jako detektivka rovná se braková literatura. Já doufám, že se to zlepšuje. Nicméně já jsem si dala za úkol, že změním tohleto nahlížení na detektivku tady u nás. Protože třeba ta P.D. James dostala nějaký řád, prostě, jo, za to ona byla opravdu oceněná, jako v té Británii vnímaná opravdu jako velmi výjimečný člověk. A to tady tak úplně, jo, tady to opravdu jako ti detektivkáři byli vnímáni jako autoři nějakého horšího žánru. A pořád tolik detektivkářů nemáme vlastně. A jako oni jsou, ale myslím si, že nejsou tolik vidět třeba. A já jsem na začátku bojovala i s tím, že se recenze mi nedělali, že řekli, to je jenom detektivka. Jo, nebo nemůžeme prostě sami otisknout rozhovor, že píšete jenom detektivka. Já jsem se právě říkala, sakra, proč jenom? Já se snažím opravdu, aby to byla literatura. Jo, takže to je takový můj úkol. A teď už máte i kočičí příběhy, takže tak. Teď už vás musí recenzovat. Musí, já už taky recenzuji. Mýlím se, když řeknu, že jste za svou už prvotinu byla oceněna cenou Jiřího Marka. Znamená to pro vás něco, toto ocenění? Motivaci? Chudí dál? Určitě motivaci, určitě potvrzení, že jsem se vydala správnou cestou. Že protože jsem do toho opravdu šla s tím, že jsem na sebe kladla hodně vysoké nároky. Já než jsem tu knihu dala z ruky, tak jsem čekala 3,5 roku a pořád jsem ji jako nechala odležet, vylepšovala, porovnávala s těmi svými vzory prostě a chtěla jsem opravdu dát z ruky něco, s čím budu úplně absolutně spokojená. Takže tohle bylo potvrzení, že jsem to asi udělala teda dobře. Stále pracujete ve stejném rytmu. 3 týdny píšete články do časopisu a pak týden píšete knihu, když ji píšete? Tak už to tak není. A jsem ráda, že se to změnilo, protože už jsem delší dobu cítila, že psaní je v mém životě taková popelka upozaděná. Ačkoliv je to něco mého, co bych měla hýčkat, co prostě by měla pro mě být ta priorita. Takže a teď vlastně už mě to i začalo živit víc, než to novinařina. Ale stále jsem to věnovala méně času, takže tam nastal takový nepoměr. A trvalo mi docela dlouho, než jsem se odhodlala, protože jsem velmi konzervativní člověk, ale nakonec teda letos na jaře jsem velmi snížila ten objem práce pro časopis a novinařinu dělám v podstatě. Teď je to opačně. Novinařině se věnuju týden měsíci a 3 týdny měsíce píš. Je to náročné, teda spisovatelem na plný úvazek? Není člověk už příliš ve fiktivním světě? Možná jo, to teprve uvidím, ještě to není tak dlouho, ale asi jo, já jsem se právě obávala, že kdybych byla jenom spisovatelka, tak by mi chyběl kontakt s lidmi. Proto jsem si tam nechala právě ten maličký úvazek a chci chodit na ty rozhovory a chci poznávat lidi skrz tu novinařinu. Ale na druhé straně jsem introvert, jsem ráda sama si odpočinu, takže zatím mi to opravdu nevadí, zatím jsem spokojená. Mám čas a nejsem unavená pořád z té obrazovky, z těch písmenek. Už když si sednu k tomu počítači, tak je to kvůli mně, je to kvůli mým knížkám. Takže já jsem zatím maximálně spokojená. Přejdeme tedy ještě k vaší nové knize, nejnovější, ale začněme tak obecněji, protože asi všechny to zajímá, jak vznikne ten hlavní hrdina každé série, protože u těch detektivních sérií je to nejdůležitější. Jaký impuls byl pro vás stvořit vašeho Bergmana? Má nějaké reálné třeba protějšky, které jste skládala dohromady a vytvořila tohoto pražského detektiva? Jo, má. Že miluje kočky, víme asi proč. Miluje kočky, to jsem mu dala za sebe. Ale ano, on má spoustu i mých vlastností, to je pravda, protože já jsem chtěla toho detektiva, protože jsem právě doufala, že se mnou bude nějaký delší čas, tak jsem chtěla vytvořit postavu, s kterou já dokážu dlouhodobě soužít, která mě nebude ničím štvát a nebude ani mým vlastně protikladem, protože i se mi do něj líp vcituje, když vlastně mu rozumím. Takže jsem mu dala spoustu svých vlastností, i takový to, že je samotář, přemýšlí empaticky, bydlí na samotě někde v přírodě, vlastně má statek, má rád zvířata. Ale pak tam ještě byl jeden velký vzor,
A to byl herec, který hrál ve Vraždách Midsomeru, John Nettles. Ano. Já jsem tehle seriál, v době vlastně, kdy jsem začala přemýšlet o té své sérii, tak jsem sledovala Vraždy v Midsomeru. Velmi intenzivně. Strašně jsem se u toho odpočila. Vždycky jsem říkala, to je taky to je jako detektivka, ale přitom je to harmonický, poklidný. Hrozně se mi to líbilo. Takže já jsem si říkala, já vytvořím českou obdobu toho vlastně Barnabyho. Jo, takže tam bylo, jako já jsem si říkala, tak, jak by asi vypadal český Barnaby? Co by dělal, co by měl rád, jak by vypadal, kde by bydlel? Jo, chtěla jsem, aby to byl prostě seriózní chlap, aby to nebyl alkoholik, depresivní, jak teďka jsou ty módní, že jo, ty postavy takových těch prostě, jo, aby to nebyl ani příliš velký drsňák. No já mám pocit, že mi to povedlo. Tak jste ho jenom párkrát rozvedla, to je jeho jediný takový možná nevyrovnaný bod. Ve Sněžném měsíci jsme tentokrát v českém prostředí, a to konkrétně v Beskydech. Zřejmě se vás všichni ptají, proč jste si vybrala právě tento ostrý, řekněme, kraj. Ale mě by i zajímalo, protože už jste i Bergmana poslala pryč z České republiky a mnozí říkají, že mu více sluší to české prostředí. Jak to vnímáte vy? Já to ráda střídám. Je fakt, že píšu podle sebe. Já jako poslouchám, co čtenáři říkají, ale vždycky napíšu to, co já cítím, že zrovna chci psát. A aby mě to psaní pořád bavilo, tak já mám potřebu střídat ta prostředí. To jsem vlastně zjistila až v průběhu. Já jsem napsala první knížku z Prahy a najednou jsem při druhé zjistila, že už nechci psát z Prahy, že potřebuji změnu. Takže jsem šla už na venkov a najednou mi český venkov začal být málo. Takže jsem ho poslala do Holandska, pak do Norska, což jsou místa, která mám ráda, znám je dobře. No a do těch Beskyd jsem se vrátila, ne proto, že by mi lidi říkali, že by ho rádi viděli v Čechách, ale protože to je zase další lokalita, kterou mám ráda, která je mi blízká. Beskydy jsou moje úplně nejoblíbenější asi místo v České republice. Opravdu to miluju, to tam, jo, takže se mi to hezky psalo a je to díky tomu, že je to odtamtud, tak je to moje asi nejoblíbenější knížka. To jako Ostravačka ráda slyším a plně s vámi souhlasím. Do půlky vesnický román, pak přichází teprve Bergman, začíná detektivka. Souhlasíte s tím tvrzením, že to je v něčem vesnický román? Souhlasím a jsem to tak chtěla. Já jsem právě už měla chuť trošičku se od té detektivní linie odsunout, jo, jakože je to pořád detektivka, ale nějak jako už mi to nestačilo vlastně, jenom aby to bylo jenom o tom, tady se stal zločin a teď vyšetřujeme. Chtěla jsem to trošinku posunout, dát tam větší prostor těm postavám. Myslím si, že to i souvisí, i možná to souvisí s tím, že mám to prostředí ráda, dobře ho znám. A chtěla jsem se mu víc věnovat. A ono přece jenom, když se primárně věnujete jenom tomu vyšetřování, tak tam už není prostor pro tu psychologii, že jo, těch postav. Tak to vlastně to vyplynulo, no. Jako je to, bylo to spíše intuitivní než plánované, ale já si myslím, že jako časem ještě Bergmana, jednu detektivku určitě s Bergmanem napíšu, ale pak si dám krátkou pauzu a bavilo mě to, ta nedetektivní část. Takže bych ráda vydala i knížku, která nebude čistě detektivní. Ano, je to cítit, protože i ten popis té krajiny je velmi krásný. A to jsem ráda. Říkáte, že jste se soustředila na tu prokreslenost těch postav, a to je i můj osobní pocit, že se nejedná vůbec o nějakou krvelačnou detektivku. Jak vám jsou blízké takové ty krvavé detektivky, které vyžadují krev a stres a strach? No vůbec. Vůbec. A já se snažím vytvářet ten protipol. Já si myslím, že chybí. A někdo by to měl prostě psát, protože já to třeba ráda čtu, ty nekrvavé detektivky, a myslím si, že těch lidí bude víc. A že jim v té současné produkci to musí scházet. Opravdu, je to tak, co detektivka, tak dočtete do druhé, třetí kapitoly a stane se tam něco tak strašného, že z toho máte zlý sny. A to já nerada čtu a psát to odmítám. Takže ono teďko je to totiž tak, že detektivka se spojuje se strachem, s hrůzou. Ty moje takový nejsou. Já jsem třeba někde dostala otázku, proč vás baví budit v lidech strach. Já jsem říkala, mě to nebaví, já to nedělám. Jo, všichni si myslí, že automaticky autor detektivek znamená pouští hrůzu. No, nemusí to tak být. To cítím, že v něčem tedy navazujete na tu britskou linii, kdy člověk se spíš těší, kdy se dozví, jak to bylo a proč. Přesně tak, ale ona je pozapomenutá, absolutně. Já doufám, že se k ní zase vrátíme nějak tak většinově. Zatím tam držím tu linii já. Beskydy a zároveň vaše postavy jsou, nebo mnohé z nich žijí na samotě, jsou lehce vykořeněné, je tam tematika podle mě samoty, nějakého zamlčování a
života v ústraní. Proč tato tematika? Já nevím proč, ale je mi blízká. Ono se to, jako já bych se sama mohla dělat psychoterapii, prostě už podle svých knížek mám pocit. Protože já, když to vezmu zpětně, tak mě se tam pořád táhne taková linie vlastně postav, které jsou nějakým způsobem osamocené, ale vlastně jim to až tak úplně nevadí. Jsou tam takový ty samotáři s přesvědčením, jsou i tady a já je strašně ráda píšu, prostě já jsem ráda sama. Možná je to i tím, že většinu času trávím v Praze a mě toto chybí. Takže já si vlastně, když píšu ty postavy, které jsou někde v chaloupce na samotě, tak já se do nich projekuju a je mi dobře vlastně v tu chvíli. No a současně samozřejmě to zamlčování, to je taková další rovina, která si myslím, že je hrozně častá dnes, nevím, jestli jenom dnes, ale prostě je častá mezi lidmi, že o problémech se významně mlčí. A já mám pocit, že je to prostě takový téma dneška. Že ve spoustě rodin i ve spoustě komunit prostě to je, to tak je, že se o problémy nemluví a neřeší se. Ale otvíráte i jiná docela zajímavá témata, kromě nějaké osamocenosti lidí a třeba vykořeněnosti a šťastné samoty v něčem. Jaká další témata ještě otvíráte ve své knížce, třeba co se týče zvířat, která podle mě je velmi zajímavá a vůbec nemám pocit, že bych se setkala s tímhle tématem za tím knížka. Tak to teď ve Sněžném měsíci, tam mám téma vlastně ochrany velkých šelem, které se vrací do české přírody. A přišlo to tak, že já jsem byla v Beskydech a hledala jsem se tak o tom kraji, co je nového, zprávy. A tam na mě vyskočila zpráva, že pytláci zastřelili rysici, oni postřelili, ona potom ještě přežívala, pak uhynula, zůstala po ní koťata, ochránci je hledají. Mě to strašně zasáhlo, já jsem z toho dostala depresi. Prostě jakože jak můžeme my lidi takovéhle věci dělat a teď, úplně jsem z toho byla špatná. Teď jsem říkala, no já nemůžu dělat nic, já se tady můžu leda trápit, nic nemůžu dělat víc. A pak najednou mi tak v hlavě bliklo, můžeš něco udělat, můžeš prostě o tom napsat a můžeš říct, co ty si o tom myslíš a už těch čtenářů je dost, kteří si to přečtou. Takže tuhle knížku jsem opravdu psala od srdce, protože tam na začátku vlastně stálo to, tam stálo tenhle příběh. Takže okolo toho celého se mi pak už začaly vyvíjet i další postavy a ta dějová linka, vlastně ta detektivní. Ale tou hlavní motivací bylo upozornit na tenhle problém. Jakože jsou pytláci, jsou velké šelmy, které se vrací, my s nima neumíme soužít. My prostě se jich bojíme, takže čeho se bojíme, to radši zabijeme. Tak jako to, brala jsem to jako takové poslání vlastně napsat tuhle knížku, takže... Jako a mám na to hezký ohlasy, tak jsem ráda. Ano, pro spoustu lidí, co jsem vnímala recenze, je to třeba v něčem úplně nová informace a nutí je si třeba k tomu hledat další věci a tak, což je určitě skvělé. Máte v sobě teďka nějaké podobné téma, které bude stát za vaší další knihu chystanou? Já mám teďka v hlavě dvě knihy. První musím dokončit tu detektivní, i z důvodu toho, že se točí seriál podle mých detektivů, no bude se točit, teď se připravuje a oni vlastně chtějí teda 7 detektivek, takže teďka já musím dokončit ten 7. díl. Ta bude z jižních Čech. A je tam vlastně to téma, není takhle, jakoby, není to tak velké téma, myslím si, je to mnohem intimnější, ale já se tam budu podrobněji věnovat právě tomu mlčení. Vy už jste to tady nakousla trošičku. Ale tady vlastně celá ta západka je založená na tom, že vlastně v rodinách se tak natolik významně mlčí o něčem důležitém, že to potom může někoho, kdo s tím nemá nic společného, tak mu to může zničit život v podstatě. Nebo ovlivňuje to přes generace vlastně, tím, že něco neřešíme, tak ovlivňujeme přes generace naše potomky. A máte pocit, že pak už se Bergman vyčerpá na nějaký čas? No já doufám, že se nevyčerpá úplně. Ale protože mám právě v hlavě něco, co není detektivní, tak bych se to ráda napsala, ale určitě se k němu zase vrátím. Jako já ho mám ráda a spíš bych ho nechala odpočinout, ale mám ho ráda, vrátím se k němu. Ale pak on už zákonitě bude velmi starý. Tak a to je ono, já si říkala, on už asi nebude stárnout, já se budu diplomaticky vyhýbat tomu, kolik mu je. Protože já jsem začala psát, byl to 50, najednou je mu 60. A samozřejmě v 70 už by nemohl na své pozici pracovat, jo? Takže tam já mám samozřejmě dvě možnosti, buď budu stále tvrdit, že stále 60, nebo nebudu říkat, kolik mu je, ale pak je taky samozřejmě varianta rozjet novou sérii.
Taky mě to láká. Mám malinko něco toho, to ještě bych to úplně neříkala, co, ale je možný, že potom zkusím něco nového. A kdybyste rozjela novou sérii, zůstala byste s mužem, nebo byste i přemýšlela nad ženou? Přemýšlela bych je nad ženou. Do které byste zase projektovala kus sebe a spousty další? Ano. Já vám děkuju tímto za vaši prezentaci, za projekt knížky, moc vám děkuju za všechny vaše krásné odpovědi a chtěla bych na závěr třeba vědět, jaká knížka teď leží u vašeho nočního stolku. Tak já jsem teď právě dočetla Tiché roky od Anny Monsteinové. Předtím jsem četla Za tou klec Kamila Lackberg, to je moje oblíbená detektivkářka švédská, která ale už začíná být trošku brutálnější, než bych jako chtěla. A teďko tam na mě čeká několik knížek, ta kterou bych chtěla úplně nejdřív číst, se jmenuje Osud tažných ptáků. A je to holandská knížka, nevím ještě co od ní čekat, ale jako láká mě to téma. No, tak uvidíme, no. Tak já vám moc děkuji a můžeme tedy ukončit rozhovor s vidinou toho, že zůstáváte spisovatelkou na plný úvazek. Určitě. Tak to je skvělé. Děkuji vám moc. Taky děkuji.